Tak ahoj přátelé, uplynul rok a my se opět s kamarády vracíme na známé místo do Rožnova pod Radhoštěm. První naše zastavení je ve městě Líbová. Je krásný větrný mlejn. V sestavě Milan, Zdenda a já pokračujeme dál na Rožnov. Ano, přesně tak. Na akci po Valašsku na skútru. V pátek ještě naši skupinu doplní pofrdědek Vláďa. Na stras vyrážíme ve čtvrtek. Scházíme se v Olomouci u Globusu a odtud vyrážíme společně s Milanem a s Dendou k větrnému mlýnu do města Líbavá. Po krátké prohlídce zjišťujeme, že mlýn je uzavřen. No a tak nasedáme na naše stroje a míříme do staré vody. Bohužel dneska se dovnitř nepodíváme. Vstup je zamčený, ale příště si uděláme další chvilku. Kostel svatého Jakuba Většího a svaté Anny. Ten byl v roce 1990 až 99 obnoven do dnešní podoby. Je tu mnoho míst na prozkoumání, ale mraky nad námi a čas nás ženou dál. Vítkov, kostel na nebevzetí Panny Marie, tyčí se nad městečkem a tak nám nedá a zastavím aspoň na malou chvíli, aby jsme si kostel prohlídli. Takže nafotit pár snímků a hurá na cesty. Takže tady se můžeme zdržet jenom chvilku, protože už nás majitel vyhazuje, že se tady nesmí parkovat. No ale Zdenda, nebo vlastně Milan, ten nás vede, no tak jedeme za ním, že jo. No, co se dá dělat, tak honem pryč, než přijde bouřka. Milan jako vůdce skupiny se nechal zlákat reklamou na maršálku větrný mlýn. A tak odbočujeme z naší trasy a chystáme se prohlídnout maršálkův mlýn. Přijíždíme až k mlýnu. Tak na nás okna vedlejšího domu majitel volá, že zde je zakázán. Omlouváme se, nafotíme, uděláme pár fotek a sjedeme dolů na veřejné parkoviště. U mlýna je stánek s občerstvením. Nabízí zde mimo nápojů i cukrovinky několika druhům káv. Za pade si můžete domluvit prohlídku mlýna, který je majetkem rodiny od roku 1897. Necháme si poradit další cíl a vyrážíme k hradu Kunzov. Ten si nechal Antonín Kunz z Hranic postavit v romantickém stylu počátkem 20. století jako své letní sídlo.
pán hradu Kunzo. Tak prozkoumáváme zákoutí hradu. Jsem asi na nádvoří můžem. Dá se tady platit kartou? Občerstvujeme se v místní restauraci a pak už nás čeká... Pak už nás čeká jen evropské rozvodí. To je nedaleko města Hranic. No a to je pro dnešek všechno. Navštívili jsme několik míst, poujeli jsme dešti a večer jsme stihli ještě čtvrteční večerní program Evropské rozvodí po Valašsku na skútru